model televizního vysílače a hotelu Ještěd si bez pochyby jako jedno z nejúžasnějších děl sbírky architektury Národní galerie zaslouží být v sérii videí Nej sbírky. K Ještědu jeho autor Karel Hubáček řekl, že se jedná o stavbu, která slouží především televizní technice, ale zároveň neruší krajinu okolo. Pro Hubáčka soulad a protiklad měli stejnou šanci. Karel Hubáček byl ředitelem libereckého SIALu, stavu projektu Liberec, a Ještěd jako ikonická stavba získala řadu mezinárodních ocenění, mimo jiné v roce 1969 cenu Augusta Peretta. Není náhodou, že Ještědu jsou přisuzovány různé metaforické příměry, jako například vesmírný koráb. A shodou okolností v roce 1969 i první lidé mise Apollo přistáli na měsíci. Paralely high-tech architektury nalezneme v díle Buckminstera Fullera a Archigramu v jejich Walking City a Plug-in City. Nicméně Karel Hubáček řešil na Ještědu reálnou situaci, kdy klimatické podmínky jsou konfrontovány s větrem, který dosahuje až 80 metrů za sekundu. Karel Hubáček televizní věž, hotel a vyhlídku umístil na vrcholek samotné hory, kterou vlastně konickým kuželem protáhl. K technologickému řešení přivzal statiky Zdeňka Patrmana a Zdeňka Zachaře. A u Ještědu nalezneme i patentované technologické řešení SIALu. Zde vidíme příjezdovou stanici lanové dráhy, po které je možné vystoupat vlastně k samotné patě vysílače. Na základové desce se nacházelo vysílací studio a kuchyně. Do prvního patra na průběžnou vyhlídkovou terasu je možné vystoupat po půlkruhových rampách. A vlastně celoplošně zasklenou stěnou člověk vstupuje do hlavní recepce hotelu. V recepci hotelu je ústředním motivem reprezentativní schodiště, které nás obloukem vede do druhého patra. V druhém patře se nachází restaurace, kavárna a bar po celém obvodu vlastně toho kruhového půdorysu v nepřerušované ploše. V třetím a čtvrtém patře se nacházejí ubytovací kapacity a od pátého patra výše potom televizní technika. Ve volném prostoru mezi pátým a sedmým podlažím jsou nainstalované parabolické antény. Parabolické antény jsou takové satelitní talíře, které autoři považovali za nevzhledné a chtěli je schovat. Proto, aby nerušil nicméně kov elektrický signál, bylo potřeba vyvinout plastovou konstrukci. A tuto speciální plastovou konstrukci vyvinul Zdeněk Patrman jako rotační hyperboloid. Nad těmi antenami nalezneme televizní stožár a vlastní televizní vysílač. Tento rozmiňovaný rotační hyperboloid byl patentovaným řešením SIALu. Stejně tak druhým patentovaným řešením SIALu bylo závaží dynamické kyvadlo, které vyvažovalo kmity. V případě vysokého větru vlastně bylo nutné zabránit pro televizní signál tomu, aby se věž rozkmitala a vlastně narušovala tento signál. A legenda praví, že v momentě, kdy ještě nebyla věž dokončená, a samotnou ji ohrožoval vlastně větrná bouře, tak se vlastně architekt Karel Hubáček a Zdeněk Patrman jako statik spustili do vrcholku věže a fungovali jako živé závaží, aby nebyla porušena vlastně drahá televizní technika na Ještědu a bylo možné věž dokončit.